Městská část Praha 2 uspořádala večer pro příslušníky bezpečnostních sborů působících na tomto městském obvodě. Více nám k této akci řekla starostka této městské části. Já musím říct, že jsem ráda, že se tady sešla tahle sestava vlastně složek, které spolu v rámci hlavního města Prahy musí kooperovat, že se ty vztahy, možná někdy formální, tady mohou posunout i do něčeho méně formálního a vždycky ředitelé, ať už policie České republiky nebo městské policie, dnes hasičů, využívají této příležitosti pro oceňování svých kolegů. To oceňování, jsou to medaile různého stupně, medaile policejního prezidenta, v případě policie České republiky, v případě městské policie, to je ocenění ředitele městské policie pana Šustra a pana Vozdeckého. Takže myslím si, že je fajn, že se tady v tom čase předvánočního schonu můžeme na chvilinku všichni potkat, přiťuknout si, popřát si požehnané svátky a hlavně si popřát to, abychom se tady všichni zase za rok ve zdraví sešli, protože ta služba, ať už městských strážníků, policistů, hasičů, samozřejmě sebou přenáší obrovská rizika a já si vždycky moc vážím toho, když se dočtu někde v novinách, že byl oceněný nějaký náš policista nebo strážník, tak tu chvíli cítím hrdost za to, že takové lidi na Praze 2 máme. Hledáme správný lidi. Jmenuji se Veronika Kostřábová a roli mámy a strážníka jsem skloubila bez problémů. Nabízíme nadstandardní benefity a zajímavé platové ohodnocení. Více o náboru pro celou Českou republiku na www.mppraha.cz.